Dobrý den, přátelé, vítám vás u poměrně netradičního videa. Tohleto video je netradiční ze dvou důvodů. Ten druhý se za chviličku dozvíte, možná, že už jste si ho všimli. A ten první je, že dneska nebudeme počítat, ale chtěl bych si s váma povídat. Já od té doby, co jsem vyhrál Amose, tak se mě pořád jako ptají lidi a novináři a televize a nevím kdo, co bys jako změnil, co si myslíš, že je potřeba udělat, aby se školství zlepšilo. Jo? A tak já jim říkám nějaké věci, které si jako myslím, že by byly dobrý. Ale vlastně uvědomil jsem si, že jsem se vlastně nikdy nezeptal vás, studentů. A tak si říkám, že je dobrá příležitost s tím něco udělat. A proto se vás ptám a chci tady odevřít takovou jako debatu, jo? Co byste na své škole zlepšili. Samozřejmě nebo změnili, ale samozřejmě k lepšímu, takže zlepšili, jo. A chtěl bych, abyste mi to napsali do komentářů a nejenom, aby to nebylo jako plácnutí, jo, že prostě dobrý, tak jo, tak napište do komentářů, blablabla. Chci, aby to k něčemu bylo, aby se třeba i z toho já sám mohl poučit, nebo i ostatní, jak to vidíte vy, tak jsem si řekl, že vyberu potom ty nejlepší komentáře a budeme se jim dál věnovat. Nejlepší komentáře vyberu a natočím follow-up video, další video, ve kterém bych je jako rozebral a dal jim prostor. Jo? A ta druhá věc, kterou je tohleto video netradiční, je, že nejenom, že vlastně těm vašim komentářům bude věnovaný prostor, ale ještě navíc dostanete nějaký ceny. A tím se krásně dostávám k sponzorovi dnešního videa, to je ta druhá netradičnost, a tím je Logitech. Logitech mi poslal pro vás takovýhle nádherný věci. Jo, hele, já tady ukážu tohleto. Takže jedna z těch cen je Pop Keys a Pop Mouse. Jo, takovýhle krásný kombíčko. Věřím, že se vám to bude v novém školním roce jako hodit. Nebo tadyhle mám nějaký pěkný myšky. Tadyhle třeba ergonomická lift. Jo. Jo, to je úplně parádní. Já jsem si nedávno zlomil ruku. Takže si to levou, ale kdyby byla pravá, tak by se mi to hodilo, protože tohle mi dělá potíže. Nebo tadyhle MX Master 3S, jo. Tak tyhle ty krasavice budou vaše. Jsme domluveni tak, že 5 nejlepších komentářů dostane nějaký ceny. Já vám ještě za chviličku ukážu na hezkých obrázcích a videjko vám pustím, co všechno dostanete. A kromě toho jsem se rozhodl, abychom to jako fakt podpořili a tak. Takže ještě dostanete 10 nejlepších nápadů, komentářů, prostě nás konstruktivních, dostane ode mě kurz zdarma dle vašeho výběru, co najdete na mých stránkách, tak si tam vyberete nějaký kurz a já vám ho dám zdarma. Tak jo, pojďme se podívat na to, co vás čeká. Takže tyhle krásné ceny čekají na 5 nejlepších komentářů, nápadů, návrhů na to, jak zlepšit vaši školu. A uděláme si v tom jasno, ať víte, co na vás jako, ať je to přesný. První cena Pop Keys a Pop Mouse, to kombíčko klávesnice s myší. Další cena je MX Master 3S, myš, krásná, nádherná, úplně, tyjo. Hrozně se mi líbí. Další cena je K380, klávesnice a k tomu ergonomická myš Lift a potom ještě dvě myšky malý, ty Pop Mouse. Tak a samozřejmě k tomu dostanete, jak jsem říkal, 10 nejlepších komentářů dostane kurz zdarma dle svého výběru na Matematikátoru. Jo? Hrozně moc se těším na to, co mi napíšete, na ty vaše návrhy. Jsem na to moc zvědavej. Věřím, že si i vezmu třeba něco pro sebe nebo k nám do školy nějaký návrh, nějaký zlepšovák. A myslím si, že to bude vlastně hrozně zdravá debata. Jo? Ta debata o školství se jako děje, furt lidi jako říkají, co by se mělo změnit a tak, ale vlastně přijde mi, že se hrozně málo ptáme vás, studentů. Jo? Tak třeba tohleto bude
nějaká příležitost, jak dát vědět ten svůj názor. Na tyhle ty moje videa se nedívají jenom studenti, že jo? Občas sem zavítá i nějaký učitel, třeba i nějaký ředitel a je možný, že ty vaše nápady padnou zrovna třeba na úrodnou půdu. Hrozně moc bych si to přál. Poslední věc, než to zakončíme, na CZCčku teďkonc probíhá akce Back to School, kterou dělá Logitech, právě na myši, na klávesnice a tyhle ty věci. Když půjdete na CZCčko, odkaz máte pod videem a dáte tam tenhle ten kód, Logi B2S, jako Back to School, tak dostanete tuším 10% slevu. Takže pokud potřebujete nějaký nový vybavení, tak tam mrkněte, můžete toho využít. Přátelé, moc vám děkuju, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Čau!